Is it me? Am I the drama? Hi divás, tady Lord, tady až Kuběnka, vítěz Legausu 2, vítěz Clashe a přítel tady té krásné dámy, snoubenec. Soon to be a husband. Tady až Kuběnka. Přesně tak, to jsem já. A já jsem Denny. A dneska tady máme novou epizodu podcastu. Kontroverzní. Jsme si trošku prohodili ty role teďka u tady tohohle intra. Jo, ty umíš být ta domina občas. Anyways, děcka, máme nové mikrofony. Doufáme, že budou fungovat, jak mají. Měli jsme tady celý tým, co nám to tady sestavoval. Takže doufám, že neuvidím ani jedno špatné slovo na ten zvuk. No tak ještě doufáme, že bude fungovat, jakoby prvně se modleme a pak uvidíme. Víš, to nevytáhnu už. Děcka, než začne ta epizoda, teda můžete dejte odběr na Hero Hero, kde jsou ty díly dřív, jsou celé, necenzurované, jsou tam věci navíc, tak tam vyšlo behind the scenes video, jak se vytvořila má nová úžasná píseň Královna Tadeáš, která je právě teď určitě už všude po světě, takže se vše puste. A je to tam prostě totálně super na tom Hero Hero, je to tam takové prostě superozní a skvělozní. A dneska se budeme bavit o Clash of the Stars 5, který jsem poctivě vyhrál, protože jsem takový poctivý král. A dělalo se tam toho spousta, bylo tam více fightů, než vlastně kolik bylo oznámeno, ale spíš jako slovních, třeba moje máma z Kotlárev a tak lidi. A Tadášovou mámu jsme si sem dneska pozvali, aby nám k tomu řekla své, takže to určitě tady v té epizodě zažijete, takže pečlivě sledujte, ať se dozvíte něco o tom Kotlárovi, no prostě. Každopádně děcka, jako tam se nestalo jenom to, že se moje máma dohádala s Kotlárem, nás se to dělo jako fakt hodně, jo, to je jak každý event, kam my přijdeme, my bychom to mohli udělat tak jako 5 dílů, ale dáme to do jednoho. Každopádně děcka, když jsme tady takhle oznámili tu moji paní maminku, tak pojď se ukázat. Když já jsem Lord, tak co je ona? Nic. To ty ještě nemáš titul. Dámy a pánové, lordkyně, lordová, hraběnka, Lenka, Černická, Kuběnková, Frajtová. Pojď se tady musíte podívat mezi námi. To mám mít takhle jako doprostřed. Mám taky říct nějaké vtipné přivítání. Jo. To si budou myslet lidi, že mluví Ruda z Ostravy, ale mám začít něco říkat. Vy máte koťátka, děťátka, co má ještě se říkat lidem? Co? Tak co ty říkáš? Hi sugar babies, hi divas. A já budu říkat co? Nazdar To nemůžu říct. To pro děti určitě pořád. Tak nic, já budu všechny jenom slušně zdravit, takže zdravím. Děti, naše dnešní epizodě si probereme, jak probíhal Clash, jaký jsou mám pocity já, jaký má z toho pocity Denula, jak probíhala moje výhra, jak probíhala afterparty a co všechno se tam mezi tím stihlo udát. Tak Denny, jak se ti líbil Clash? Já na ní nevím, kde začít normálně, jakože já se z toho reálně budu podle mě vzpamatovávat ještě jako několik týdnů. Jakože fakt, jakože ten způsob, jakým jsem se zaprvé fyzicky zničila, jakože jsem si zaprvé vyřvala hlas, úplně jsem se tam zhroutila, vole, totálně jsem se přechlastala, to, co jsem tam dělala, jako s lidma a s jakýma a jak to ovlivnilo mezilidské vztahy různých lidí, prostě já bych tenhle ten Clash normálně nazvala jako totálním, jako prostě life changerem. A já se z toho podle mě budu fakt jako dostávat ještě jako několik týdnů prostě. Jakože it was really something. A to tam jenom byla, já tam měl zápas. No děcka, já bych začal den před Clash of the Stars. Den před Clash of the Stars se dělá taková událost, která se děje vždycky, když je takovýhle nějaký zápas. To bylo hodně zvláštní, ta papita s tím pataj, vole. Fuj, a tady bude cítit ten závan toho, vole. Den před zápasem se dělá taková událost, která se děje vždycky, když je jako Clash nebo jakýkoliv, vole, tady ta mrtka, oktagon a tak. A to je vážení zápasníků. A my jsme měli mít pro ně jakoby volnou váhovku, takže nakonec jsme měli váhovou kategorii 60 až 70 kg, nebo prostě jakoby limit byl mít 70 kg maximálně, jinak by mi ubírali nějaký peníze. A já jsem se vážil před tady tím vážením třeba týden zpátky a měl jsem nějakých 71,5 a já, jo, pohoda, protože tam je vlastně tolerance 1 kg, takže máš 71, tak je to v pohodě. A já, jo, klídeček, pohodka.
Jedu si na to vážení, které se odehrávalo v Davicích, tam v jednom hotelíku, kde byli vlastně i všichni ubytovaní, až asi fakt já byl jediný zápasník, který jsem řekl, že mrdám. Já jsem si prostě chtěl být polí doma, ne vole, na nějakým hotelu. Tak tam přijedu a všichni červení jak rajčata, upocení, mrtví a já, co je chlapi, co děláte? A Mario, ten můj trenér, který vlastně trénoval i Datla, no Datel od včerejška hubné, prostě chodí do saun a já, vám jebe chlapi, však pohodka, ne, stopneš si na váhu a klidne. Tak tam přijdu, stopnu si na váhu a tam 73,5 a já. Přišel tam nějaký Polák a zapsal 74 a já, piču, ještě mi tam přidá půl kila hajzl jeden. No a já, tak dobré, no tak mám prostě tak jako co vole, tak jako, já myslím, že se to nějak jako neřeší, že to je taková formalita. Tak si tam sednu na prdel, maluju se, já tam šel nenamalovaný, ale jelikož jsem věděl, že potom bude ten nějaký ten den před Clashem byl nějaký ten veřejný trénink, píček, nějaký fucking Hunger Games, vole. Když se šla Katy Zevrin ukázat sponzorům, co umí, vole, před Hunger Games, tak to mi to na něm působilo. Tak jsem tam chtěl vypadat hezky na tom tréninku, kde jsem se něhovno trénoval. Tak jsem se tam maloval v tom hotelíku, ne jakoby v tom velkém prostoru, kde byla ta váha, kde byli všichni ti zápasníci, já tam sedím tam s Aničkou, to je holka, co dělá pro Clash, povídáme si. A najednou přišel Tomáš Lesy a já, čau Tomiku, tak co se děje, jak to dopadne? A on, co jak dopadne? A já, no já mám, vole, jsem tam přišel váhovou kategorii, co se bude dít, vyhodíte mě? Jakože haha, sranda. A on, ne, akorát ti uberám nějaký peníze. A já, jako kolik? Protože víš, kdyby mi řekli, ty vole, 2 za kilo, tak jim řekl, no tak dobrý, vole, tam vole, vezmou 4 litry, vole, klid. A týpek řekl, 10% za 1 kilo navíc a já. A já prosím, takže já jim budu dávat 20% a já ne. Ale si, máš 2 hodiny a já. Na co? A on, na to by se zubl a já. A kámo. Takže já jsem tam přišel. Já se snažím 2 kila zhubnout už tak 10 let. A týpek za tebou došel a byl jako, máš 2 hodiny. A já, tak super chlapi, takže já jsem se tam všem vysmál, že jsou červení jak rajčata, že jim úplně mrdá. Namaloval jsem se, já jsem se namaloval, aby mi Lesy řekl, že mám jít na 2 hodiny do sauny. A já, tak to bylo super, tak a teď té půl hodiny vle strávený tím malováním jsem úplně zabil. Tak já, tak čes chlapi, tak se mějte hezky. Tak jsem se sebral, dal jsem tam na hlídání mojí Balenciagu Aničce. Vlastně na tom patře, kde bylo to vážný, tak bylo ještě fitko toho hotelu. Tak tam přijdu do toho fitka, říkám, prosím ne, vstup 500 korun. Tak jsem zaplatil 500 korun. Vstříknu se tam, vlezu do té sauny a v sauně jsou jenom 3 lidi. V celé sauně jenom 3 lidi. Datel, Mario, můj trenér a Vojta Hlaváček. To je manager pana Datla. A oni, čau, co tu děláš? Oni čekali si, že jdu jen pozdravit, ne? Já tam prostě nahej, vole. A oni, co ta váhovka? A já, 3 kila. A oni, tak super. A já, nad. A já jsem úplně viděl tu Mariovu úplně zoufalství v očích. On tam prostě úplně tam makal, vole, 24 hodin, vole, s tím Mariem, s tím Datlem, tak se podíval na mě, on úplně. On se otáčel a on řekl, a já, nad, a on. A já, a Mario, kurva, tak jdem na to. Takže Mario mi tam zabal pičovák, vole, mumii, do 7 těch plachet skurvených, těch, vole, jak se tomu říká, těch prostředel jsem měl 7 kolem sebe, jak nějaká skurvená abatyše, na hlavě takový kokon, vole, já jsem, takhle jsem měl ruce u sebe, jak mumie. A on mi řekne potom, asi sednu jakoby opatro, víš, že tam je vedro a já, však já nedám nohy ani od sebe, takže jsem překutal jak červ, vole, nahoru jsem tam lehl, vole, dědy mě tam nechali, já tam uhořím, protože jsem nemohl se ani zvednout, že jo, takže já tam ležel, Mario jsem dal židlu před dveře, abych neutekl, vole, zmrt, ne, Mario miluji tě, ale to já jsem fakt v ten moment jsem nenáviděl úplně, ty vole, a on, no, tak tam budeš 30 minut, a já, 30, já chodím vždycky na 10 minutek, a pohodička, a já 30, to tam leží, vole, světlo jako konci tunelu, protože tam byla tma a jedna svítilo si dveří, já jsem si pak myslel, že umírám, tam jenom takhle tam do světla, tam. Ty vole, ležím tam půl hodiny, vylezl jsem ven, šel se zvážit a tam třeba o 400 gramů níž, super. Já jsem měl 73,5 a musel jsem mít 71, protože tam kilo je tolerance. Takže jsme to opakovali takhle třeba 3krát, vždycky na půl hodiny jsem tam byl. A pak už jsem měl jenom hodinu a zbývalo mi kilo. Měl jsem 72 a měl jsem mít 71. A Mario, no nemáme moc času. A já, ne no. A on, tak mě budeš trochu nenávidět. A já, proč on? Uvidíš. A já. Jak uvidíš, vole. To jedna zase nabalil toho kokonu, pak mi tam dal ještě už po 8. Hej, víš, jak mě se motala hlava, protože já jsem nemohl pít, abych nepřibíral jakoby tou vodou. No jasný, no. A vždycky on mě namotal, tak se toč. A já jsem tam vždycky takhle točil jak manička, vole, a on to, se to točilo. Takže já jsem vždycky,
On mě zatočil, vlezl jsem tam, vylezl jsem se a zase se roztočil. Takže já jsem tam točil jak, vole, jak na nějakým, jak cipísek, vole, na nějaký moravský akci, vole, tam vole. Bylo mi blbě, kurva, vole, mě jsem motala hlava, já myslím, že chcípnu. A teďka on mi tam namal do toho kokonu zase. Ještě jsem na sobě nějaký, vole, nějaký oblek jak astronaut po datlovi. Oni tam akorát umyli vodou, vole, abych tam neměl datlu v pod, oni. To jak tam seděl v tom? Jo. Kámo, I lost my shit, když jsem to viděla, protože já jsem samozřejmě viděla, že se chystají, ne? A teď se dívám prostě na Instagram, teď otevřu, vole, stories Vojty Hlaváčka a teď vidím, vole, datla na tom hotelu. Já tam píčo sedí zabalený v nějaké, vole, alobahové krabici, vole, Vojta Hlaváček mi tam takhle chladí hlavu, kámo. Já jsem se to doslova vyscreenovala, protože když jsem to viděla, jsem se úplně zechcela smíchy, to je jako úplně hilarious. Takže já měla sobě ten plast, 7 kokonů a teďka jsem si stoupil do té sauny a on nesedej si a já jak nesedej si a on jedeme panáka a já prosím. Takže já tam v tom kokonu se tam skákala k píča 30 minut panáka, vole. Hej, já jsem viděl světlo, já jsem si říkal, že smrt je pro mě lepší východisko, než ten Clash. Mě bylo úplně na chcípnutí, takže vole, než tady bude jenom mrdat, že jsem to nepřipravoval, tak ještě do kundy. Takže jsem myslel, že chcípnu, vylezl jsem ven, šel jsem se zvážit a tam 71 a já, jupi. Jo. Přijdeme za tím lesím, tam vole, tam nějaký ten polský gang, co tam, vole, vede ten Clash. Dali tam tu váhu na zem a tam 71,5 a já ne! A já lidi, to je blbá váha. A oni, no, a já, blbá váha, pojďte tam, tak se vynutili do toho. Fitka, bo tam byla taková ta special váha, co ti měří i kolik máš procenta tuku a tak, ne. A tam jsme se takže mi to uznali, neplatil jsem nic, paráda. Jo, by the way, mezi tím bylo školení. Na které on prostě nešel. Důležité školení, jak abych věděl, jak to funguje v tom ringu. Víte, co je zajímavé, že Daniel na tom školení byl a pak bude říkat, že nevěděl, jak fungují pravidla. Že nevěděl, že... To řekl někde? No, že chtěl ještě pokračovat tom, že chtěl pokračovat ještě, ale že on nevěděl a že vlastně ten... Že to jako skončilo omylem. Jo, ty jsi byl na školení, já ne. Takže ty to máš vidět. No, takže mezi tím bylo školení, tam jsem bohužel nebyl, jedu domů, nějak jsem se převlíkl a ve 4 hodiny se měli být, vole, v outučku na nějakou na ten Hunger Games, vole, event, kdy tam jako ukážeme, co jsme se naučili, nebo já nevím, co, jako, k čemu to kurva bylo vůbec, nechápu, jako aby jsem jako zastršil svého soupeře, vole, nebo já nevím. Přijdu tam, všichni tam nasoukaní v těch odporných, vole, kombinézách, Clash of the Stars, a pičo, proč to všichni na sobě mají, ne, dobrovolně. Anička, kde máš ten na sobě, vole, tu mrtku, ne, kde máš ten kostým, a doma, ona, no ale my jsme říkali, že to máte mít sebou, a já, kde, a oni na školení, a já, Takže já tam jediný to na sebe neměl. Datel to ještě neměl. Datel jsem to tak... Víc lidí to nemělo. 2, no. Já Datel. to je 2. No, takže já jsem se na to vysral a oni mi tam chtěli jako na nějaký náhradní, ale já jsem řekl, že mrdám, že to jsem nesvičil. Takže já tam byl jediný ve sexy outfitu. Jsme tam, oni tam ukazují nějaké ty jejich, vole, triky, vole, doleva doprava. Homolek tam, vole, dal 3 rány pěstí, vole, bomba. Pak bylo to vážení. A děcka, já jsem si myslel, že ten malý zmrdeček ke mně bude mít nějaký respekt, protože jsou věci, které na něj mám a které by mu mohly změnit trošku život, kdybych je vytáhl a kdybych to řešil. To by možná by chlapec měl trošku problémy a on ví, že já ty věci vím. Takže já jsem si myslel, že zmrdeček bude mít trošku pokory, že se bude chovat. Šlo na ten stare down a říkám ještě se, ty vole, co tam předvedu na tom stare downu, mám tam pusinku, ne? Já jsem myslel, že tam udělal ne jako z prdele, ne? Jdeme na ten stare down, je tam na něj. A zmrt. A já! Vzal všechnu sílu, co mohl a žduchl do mě. A jako normálně, vole, bych jeho žduchnutí ustál, vole, kdybych věděl, že to přijde, ale jako když tam stojí, že já stojím štípil, já jsem na něj ani neviděl a já... A najednou, vole, jsem odletěl, já jsem nevěděl, co je, a já, co je. Tak jsem se nasazal, tam spíčoval zmrdečka. A děcka, co vy nevíte, my jsme se tam nějak dohádali na té stage, on šel dolů, ale když já jsem se šel dolů z těch schodů po tom stare-downu, tak já jsem tam nakáčel a kde je ten zmrt? Já jsem tam k němu přišel, začal jsem se tam hádat, teďka do toho jsem začal hádat ten jeho trenér na mě, takže Mario to viděl, takže Mario Pantáta řekl, že tohle ne, takže Mario tam se tam začal hádat taky, takže tam půlka haly jsem začal zvedat, vole, úplně drama, ty vole, ten sám sedí první řadě, vapuje, si čumí, co se děje. Ne, já jsem poslouchej, já jsem vole, měla drž se ten vapík, abych se sklidnila, protože už je do tebe strčil, kámo, já jsem se tak držela, abych po něm nezačala řvat, protože na tom Before the Clash, tak jsem tam, že ho on něco řekla a já jsem po něm prostě zařvala a to tam šlo hrozně slyšet. A já
jakože I love this camera, but I don't love cameras in general, takže já jsem se bála, že když něco udělám, tak to bude všude natočené a prostě humbuk, chápeš, já nepotřebuji tu pozornost. Takže pičo, já jsem se tak držela, abych něco neřekla. A ty jsem za ním šel. Já jsem byla úplně nastartovaná, já jsem byla úplně ready za ním, já ti říkám, já jsem měla takovou rage, že já jsem myslela, že z té židle se zvednu a já ho tam vyfacku, nekam, ti říkám, já jsem byla úplně ready ho zničit. Ale pak jsem si říkala, kurva, to někdo natočí, to všichni vidí, tak jsem se dělala já. A čuměla jsem, co se děje. To jsme se nám dohádali, ještě jakoby po té stage jsme se dlouho, tam jsme se ještě dohádali se Zmrdem, která mi tam zase vypne zítra v Clashi a mi tam úplně dá to káočko. To je jeho oblíbená věta, že dostanu káo. A jeli jsme domů. Pak ty si vlastně měla do prdele, vy jste měli nějaký vole dýchánky vole za Prahou, někde v Táboře nebo kde. A já jsem noc před Clashem jsem normálně spal doma, vole, zahulil jsem se, šel jsem spát, prostě klídeček. Probudím se, všichni mi píšou, já nemohla spát, Roxana, já nemohla spát, mé mama, já nemohla spát a já, chlapi, to se probudilo 11:30, mi dobře, vole. Kámo, my s Krištofem jsme šli spát někdy píčo ve 4 ráno, nevím proč nespal on, ale já jsem se zbudila třeba 20krát, mně se o tom zdálo, vole. Já jsem se normálně během té noci zbudila třeba 20krát, mně se zdálo píčo o Clashi. Úplně rozlámaná, vole, třeba v 10 jsme jeli do Prahy a ještě, že se tady dáme nepíkne, tak vlezeme si do postýlky, vole, já jdu spinkat a píčo najednou zvoní Štěpán, že už je tady, že mě jde líčit. Takže já jsem spala třeba 5 minut, vole. Takže já úplně rozsračkovaná, vole, byla jsem jako jo, dobré, to nějak prostě rozjedeme. Možná jsme si tady před tím Clashem, před toho arenou dali nějaké ty party favors. No a prostě jsme tam jako jeli, no. No, party favor, ty vole, no. Já jsem se probudil a měl jsem takovou tu klasickou trému, vole, když je prostě sugar bombek, nebo když je nějaký, vole, něco prostě. Taková ta normální tréma v hlavě. Ale moje tělo to očividně vůbec nezvládalo, bo já jsem celý den až do toho skurveného zápasu chodil chcát co půl hodiny. Já jsem nebyl schopný v sobě prostě udržet, vole, kapku vody, nebyl jsem schopný vůbec jíst. To je takový to, když máš se trému a nemůžeš jíst, prostě ti nablití, vole, ze žrádla. Takže já jsem do sebe donutil, vole, jsem si jeden koláček jahodovej a pak jsem vole, půlku Cezar salátu a úplně jsem se nutil, úplně se mi to natahovalo ze mě. A děcka, tolik sraní s tím Clashem, nahrávání songy. Jaká ta songa, vole? Beat zajišťovat práva na beat, vole. Najít, vole, tanečnice, pak to s nima, vole, nacvičit, potom jsme sháněli den předem ty skurvený třásně, bo já jsem objednal nějaký a nepřišli, takže jsme sháněli nějaký náhradní. Takže Alice a Sunny reálně, vole, den před Clashem museli do Brna pro ty pompony skurvené, vole, aby teda byly. Takže mi vůbec neříkejte nějaký, vole, přípravy, nepřípravy, bo já jsem na to byl, vole, připravený jak nikdy, vole. Já jsem tam, vole, připravoval se na to, vole, jak nikdo z nich, těch mrďáků, co tam byli. Takže furt se to stalo a pak teda, že už jdeme na ten event, že už tam jdeme. Přišli jsme tam a chci jenom vyřídit všem mým kamarádům, že jste banda píčusů, banda hloupých lidí a i ty jsi mě nasrala. Hej, oni si myslí, a to, ne, mluvím já. Oni si myslí ti lidi, že když jako jste v tom Clashi, takže jste vlastně organizátor. A mě vyvolávalo do píče od 12 hodin až do zápasu 15 lidí co 10 minut kvůli hovnům. Kolik tam mám být? Lístky, kam mám jít? Pičo, co jsem, speakeríra? Já je úplně líto toho týpka normálně, protože já vím, že toho takhle otravují influenceři furt. Ale kurva, já jsem myslel, že asi ti moji kamarádi pochopí, že když tam mám zápas, takže budu chtít klid a mír a nějak, vole, se udržovat v klidu, vole. A ne, že mě budou stresovat jejich hovnama. Takže já jsem, vole, měl u sebe půl hodiny telefon a řekl jsem Arturovi, což je můj asistent úžasný, vem mi ten telefon a nedávej mi ho. Takže já jsem byl bez telefonu, vole, až do toho zápasu, prostě 6 hodin, bo já jsem na to neměl nervy. Furt nějaká skurvená píča mě otravovala. VIP lístky, kde je VIPko, kolik tam má být, vole, mě nepustili, vole, furt někdo, a ty taky. Já jsem to byla z toho hlediska, že si můj nejlepší kamarád a určitě mi pomůže, že ti bylo nějakých 20 ostatních píč, s kterými mám nic společného, není můj problém, vole. Já jsem byla jako Tadáš jediný člověk, který ho tady znám a je to můj nejlepší kámoš, tak mu zavolám, vole. Takže bych se trošku sklidnila zase. No, byl jsem nastavený jak pes, jakože to bylo už to jako ne na tebe, já jsem nastavený na svět, ale já jsem měl už u toho plnou píču. Jako já chápu, že ti lidi to jako nemyslí zlé, jo, že si že oni si spojí, jo, Tadeáš je v Clashi, takže Tadeáš to bude vědět, že asi nenapadne, že jakoby Jetek a s ním mluvit nechci. Ale píčo, 50 lidí, furt někdo, vole, Elena, Simona, ty, Artur, vole, píčo, Filip, vole, Simona si ne, to znamená hodně nějaký jméno, to znamená Simona mě neotravovala teda, jo, to musím nechat. Ale furt někdo něco potřeboval a já, ty píčo, jste normální, vole. Takže měl jsem úplně nervy a děcka, to, co mě se dělo v hlavě, vole, před tím zápasem, tak to píčo, to jsem nezažil. Já jsem měl panickou ataku, vole,
já to byl na panický ataky, jo, ale jakože fakt pořádnou panickou ataku jsem měl jednou v životě a to bylo na prvním království tady, že jsem 2 hodiny, vole, tam jsem musel uklidňovat, vole, mi tam, vole, máma dá neurolu, abych tam nechcípl. A to jako nic se nestalo, vole, ta akce probíhala v pořádku, vole, všechno bylo super, akorát prostě, vole, ataka z toho, že chápeš, prostě, vole, nával na hlavu, prostě, vole, zodpovědnost píčoviny. A tohle bylo 100krát horší, protože, vole, mezi tím se tam furt něco domrdávalo. Furt něco. Pak tebe tam vybučili, já jsem měl úplně chuť, vole, tam spíčovat všechny ty negramoty, vole, co mají IQ 50, vole, co tam jedou někde, vole, z Ostravy se podívat, vole, na rugby. Vole, přijde jak Koloseum, vole, jak oni tam prostě dají ti tupci tam jedou, jo, pobít, píčo, úplně negramoti skurvení, já jsem chodil tam vyliskat všechny. Furt se tam něco dělo, furt, prostě před tím mojím zápasem, tam bylo 80 beefů mezi někým s někým, vole, a furt jsem to musel nějak jako řešit, vole, takže já jsem se byl úplně v píči, pak jsem se tam, vole, zhroutil Arturovi na ramení, vole, bo jsem byl už úplně jako ne z toho zápasu samotného, jako že bych byl, vole, v píči z homolka, to ne, ale prostě je to hrozná. Proto jsem říkal, že neexistuje čas, za kterou bych do toho znova šel, protože nemám zapotřebí si tohle jako dobrovolně dělat. Já jsem rád, že jsem do toho kleše šel, byla to super zkušenost, vole, moje zástupovka byla plně legendární, bylo to, vole, pro mě dobrý jako peněžně i jako, vole, dalo mi to nějak, chápeš, na nějaký nový lidi, jakože chápeš nějaký, prostě potřebuješ se nějak, vole, udržovat lidem v mysli, pokud děláš to, co my děláme, takže jako určitě mi to v nějakých věcech pomohlo. Ale vím, že jako stačilo jednou a nazdál, protože jako já na tohle jako mám na to, bo to tak zvládl jsem to, ale nemám zapotřebí si to dobrovolně dělat. Takže jako stačilo jednou a nazdar. No a mezi tím, co já jsem tam, vole, deprimoval v šatně, tak moje máma se hádala s panem Kotlárem. A dámy a pánové, zde přivítáme moji bombastickou maminku Leňulku. Dámy a pánové, Leňule. Dobrý den, jmenuji se Lenka, je mi 42 let, jsem příjemná hrava. Když jsi byli v televizi takové reklamy, běželo to po 10. večer a ty dívky říkali, dobrý večer, jsem veselá, jsem hravá, volej mi 6:0. No, děcka, mezi tím, co já jsem si tam nevěděl v šatně a prožíval jsem tam emocionální kolotoč, tak Leňole si tam zažila takovou potičku s jedním parchantem, s jedním ulhaným zmrdíčkem, s jedním kokoutkem, který nahrál jednu píseň na YouTube a myslí si píče, že s poserou, s panem Chcípákem Kotlárem. Jak to probíhalo, co se stalo? Jo, tak jako tvá matka tě musím nejdřív pokárat, protože takhle se nemluví, to všichni samozřejmě víme. Prosím tě, a ty jako i v tom našem podcastu budeš mít takhle jak pičus? Jako... Ne, nebudu mluvit jako pičus. Jinak děcka, já a Leňulka plánujeme náš podcast, to neznamená nic pro kontroverzní, akorát když jenom dělá podcast, může dělat podcastu více. No takže... po tady té zkušenosti si to ještě budu muset rozmyslet, protože nevím, jak to bude probíhat dál a myslím, že Taďoch mě asi brzo z těch podcastů zničí, úplně vyškrtne a už mě nikdy nikam nevezme, takže... No každopádně pokud jenom půjde podle plánu, se může těšit za začátkem školního roku v září na nový podcastík, s Lenulkou ještě nemáme jméno, protože stále rozhodujeme. Já chtěl Keeping Up with the Kardashians, ale... Já bych jenom ráda řekla, že jsme si dneska nic nepřichystali, nemá to žádný scénář a to, co tady se jako řekne, tak je čistá improvizace, jo, jenom aby... Jo, protože my normálně máme ten scénář. No, já jsem si to do dneska jsem si to myslela, ale teď už vidím, že opravdu je to real a oni opravdu nic nemají nachystáno. No, prosím tě, co se tam stalo? Jak to s tím Kotlárem proběhlo? Jak to s tím Kotlárem proběhlo? Protože jak pan Kotlár tvrdí, ty to napadla. No, takže všichni se prostě zvedli a šli si prostě pro pití, tak jsem tam teda zůstala jsem tam sedět jediná, široko, daleko prostě nikdo, všichni se šli pryč, tady se šla pryč, Michal šel v provodu, všichni odešli. No, teď si tak sedím a přišel pán s dívkou, dobrý, tak nic, stojí, tam nejde slyšet, co tam kdo říká. No a on, že si tam teda jako sedne před nás na ta místa, tak jsem mu jako říkala slušně, že to jsou naše místa, že jsou obsazená ta místa a že ať mi ukáže vstupenku, kde teda jako sedí. Teď mám jako říkat, co říkal ten pán? Mám to jako říct úplně... No, normálně. Tak on jako mluví takhle, že jo? On jako nemluví normálně. On takhle prostě zve. On takhle prostě na tebe zve. Jako, on nemluví normálně. Takže on zval, ty nevíš, že já jsem. No, tak jsem pochopila, že asi tady kamarádi moc nebudeme a že mi tu vstupenku asi ukázat nechce, dobrý, tak já jsem mu pořád říkala, že teda jako, jestli mi mohl ukázat tu vstupenku, že teda on tam nesedí, že to jsou naše místa, že jste si šli jenom pro pití, že se hned vrátíte, nebo oni, že se hned vrátí. No, teď on jako tam pořád křičel tady ty urážky, no tak jako on si asi myslel, že mě urazí, ale to se moc mě neurazil. Potom řekl teda té slečně, jak si tam sedne, takže ona jako na ní zařvala, sedni, ona si tam sedla. A to jako nějakého štětka, ty víme, kdo to je?
Je to Ona nějaká se s ním Annabelle. furt fotí, ta týpka má, vole, nechci jak kunda, vole, no vypadá strašně. No, takže ta slečna si tam teda sedla, on si teda sedl vedle ní, přede mě přímo, tak jako... Potom začal na mě křičet, že jako já nevím, kdo on je, tak jsem na němu začala už jsme si začali teda tykat, jo, už jsem pochopila, že jako s vykačkou tady jako to tudy cesta nevede, tak jsem mu začala teda taky tykat, říkala jsem mu, že on taky neví, kdo já jsem a já, že taky nevím, kde on je a že to mě vůbec nezajímá, kdo on je. A ať teda odejde, tak on začal máchat tou páskou, že má jako VIP, že on je VIP, tak jsem mu říkal, já mám taky VIP a co, prostě seber se a odejdi. On začal zase, že nevím, kdo jsem a že on je majitel security. Tak jsem mu říkal, že mě to nezajímá, že je majitel security, že tam prostě nemá co dělat, tak ať je tak hodný a odejde. A v tomto duchu jsme si takhle povídali a já jsem mu pořád říkala, ať odejde. On mi říkal, že ty věci, ty pěkné, prostě pořád dokola. A no pořád, že dostanu přes... No citace, to chceme slyšet, tady toto. Přesně. A já to tady pak řeknu a oni řeknou, že mluvím prostě. Kurva, a nemluvíš prostě? Tak já jsem Zavířova. No tak asi mluvíš prostě. Asi mluvím prostě, ale ona si... Pořád to stejné, že jsem mrtká svině, kunda, že mi rozbije hubu, že mě zabije, že nevím, kdo on je. Já jsem mu říkala, že on neví, kdo jsem já, on furt s tou páskou. A že mě zlikviduje, teď já jsem se nenechala, že jo, protože jako co s ním, pak jsem mu říkala, že si určitě teda jako netýkáme, že si teda vlastně nikdy týkat nebudeme, že co si to dovoluje. No a teď už jsem jako nevěděla moc, co mu říct, aby jako odešel, tak já mu říkám, tady sedí Roxana. A on Roxanu ale miluje, on s Roxanou se fotil vždycky. No jenom, že já jsem nevěděla, že on zná Roxanu, co mě napadne, že zná Roxanu, tak já mu říkám, no tady sedí Roxana. A když jsem mu řekla to Roxana, tak ona jenom říká, no tak až ona přijde, tak já odejdu. Já říkám, ne, ty odejdeš teď prostě, seber se a odejdi teď. A on, tak nějak respekt jako. Já říkám, jaký respekt, ty to na mě 5 minut řveš, tak prostě jaký teď máme mít respekt. No a do toho, kdy já už jsem začala s tou Roxanou, kdy on už jako nevím, jestli po ní něco potřebuje, nebo co se tam děje. On chtěl s ní songu, ale vole, ta si nikdy songu dělat nebude. No, takže já jsem řekla tu Roxanu a do toho vlastně se vrátil manžel, přinesl to pití, no a ono je to pak vlastně vidět i na těch videích, že on se potom vlastně sebere a odchází a pak zase ještě křičí něco na mě a vlastně odešel. No, ale to je všechno, co se stalo. No. Ale jako nenapadla jsem ho první, to jsem si tím 100% jistá. Jako, že bych tam jako z ničeho nic vyskočila a pojď jako. Pojď mi hop. Pojď mi hop. No, ty k tomu chceš něco říct ještě? No seš pěkný čurák, píčusku jeden starý plesnivej. Vole, já nechápu, jak taková lůza, vole, bude vytahovat něco, že víš, kdo já jsem, vole, to je gladuška v KFC. To je gladuška v KFC, vole. Protože to asi bude spíš tady pičovat ona než ty. Já jsem jenom ti chtěla ještě říct, jako kdyby ten člověk mi normálně řekl, dobrý den, sednu si tady, teď tady nikdo nesedí, tak mu řeknu, jo, jasně, sedni si, až přijdu, tak prostě odejdeš. Ale ne stylem, že tam na mě začne řvát ty mrtko, kdo já jsem, tak to jako fakt ne. No, asi tak, píču. No, takže pan Kotlár, vše se dostaneš přes píču, dá ti dá přes píču, vole, skončil si, tvoje éra skončila, měl si jeden hit, ten skončil, že mají za píču se, máš dluhy, máš nabraných děcek 50, vole, různě po republice, vím na tebe toho dost, takže pokud budeš jebat do někoho z mý rodiny, nebo do mě ty píčusku jeden, mě nezajímá, že máš vole 100 kilo, tak skončíš, skončil a konec, vše se dostaneš po píči a tvoje éra skončila, stejně jako homolek, já vůbec nechápu, že tady ty lůzy, vole, z horní dolní vždycky dolezou do kleště, pičo, a pak, vole, si myslíš, že poserou, jako. To je jak homolek tam dostal zaplaceno, vole, 50 litrů, vole, 20 dal, vole, pičo, trenérů, zbylo mu 32 na ruku a myslíš, že taká hvězda. A to samý je pičo Kotlár, píčusek jeden, vole, starý plesnivej, vole, to ani vůbec nesere, vole, a pak on něco. Co to řekl v tom článku? Že homosexuál jeho máma mě napadly. No, že matka toho homosexuála tě napadla. Jo, ale protože Lenule chodila po kleši a rozdávala tam bičo háky, vole, lidé. Jako pičo. Já jsem doteď nevěděla, že je homosexuál, jo. Já? Teď, no, samozřejmě jsem si dozvěděla z toho článku, takže. Aha, tak jo, ještě. To chtěla poděkovat panu Kotlárovi, že mi to konečně někdo jako řekl, že jo. Hej, on je úplnej píčus, já vůbec nechápu, jak hlavně, vole, on se tam dotáhne nějakou štětku smrdlavou, vole, a myslí si, že tam, vole, vlastní, vole, polku kleše, vole, bo tam má nějakou kundu vedle sebe, ale to, že má exekuci, hlavně vole. mě teda jako, to jak řekl, že majitel security, to je úplně jako. Za prvé nejsi. Jako, ale hlavně jako majitel security, jako to je na tom kleši? No jasně, že není, vole. Chápeš, on možná jako, a je majitel nějaké security? Není majitel ničeho. Není, on byl prostě securiták, ne? A týpek tam prostě dojde a jako, já jsem majitel security. Jak člověk, co má exekuce, může vlastnit cokoliv. On nevlastní nic.
Ten místo to, aby volal rozhodně nepokleši, tak ať se jde vole srát o těch 50 děcek, co má a neotravuje slušné lidi, kurva někde na kleši, zmrdeček jeden. Já už asi nevím, jestli k tomu chci něco říkat. On stejně řekne, že to bylo úplně naopak, že jo. On řekne, že to bylo nějak a já řeknu, že to bylo jinak, ale tak já myslím, že i ta videa, která tam natočili ti lidi, kdy já jsem ani nevěděla, že ho někdo točí, protože mě nenapadlo, že tady toho člověka někdo zná. Protože proč? Hej, ale z toho jsem byl v šoku, kolik lidí to natočilo, mě to poslalo třeba 8 lidí. Jo. Jako, mě vůbec nenapadlo, že by ho někdo znal, já jsem si až potom jako tak jako vzpomněla, říkám, sakra, on tam seděl na tom pódiu a proč tam seděl na tom pódiu, někoho hlídal, nebo proč tam byl, tyhle, co tam dělal na tom pódiu, já jsem psala vlastně i tobě, protože jsem věděla, že tvůj telefon má Artur, jsem psala, Arture, ty, co to je za člověka, on tam byl na pódiu, teď tady na mě řve, ale jako vůbec mě nenapadlo, že to jako někdo natočil, hlavně my jsme koukali spíš na na ty souboje tam a nekoukali jsme jako za nás na to, že bych jako tam se dívala, jestli to někdo točí, takže jestli to teda někoho tak zaujalo, tak prosím vás příště mi dejte vědět, já se víc narovnám. Ale já jsem byl hlavně z šoku z toho, že já jsem si fakt nemyslel, že jako zapadeš do tak... Tolik lidí to aktivně jako pozoruje. Jo, že to ještě, jo. Že... Tam jde vidět každý tvůj pohyb, vole, ty tam sedíš a na tebe mám výhled všichni nad tebou, všichni naproti tobě, všichni z boku, tak crazy. No to mi je jasný, ale Já myslel, že ty lidi se zajímají o ten zápas, a nebo ty lidi sám sedí, víš, a jakože mi to nevadí, já jsem rád, že to natočili, protože aspoň jde vidět, že to byl on ten čurák, to tam, chápeš? Tam je úplně jasně vidět z toho videa, že on tam je ten agresivní kokůtek, vole. Lásoučková dala video na extra, prostě Lásoučková by sobě co řekla takhle a řekla, že let me do some work for extra.cz, ale já jela bomby na telefon. No já bych řekla, že jako bychom mohli udělat takovou speciální epizodku, kde bychom si trošku pozvali toho Datla, možná toho Vojtu i toho Krištofa a trošku bychom se pobavili o tom Kotlárovi. To bychom mohli. To by bylo také fajné, si myslím. Trošku tak expoze. lidi, jestli chcete trošku expoze na toho Kotlára, když uděláme takové expoze, tak uděláme i na Kotlára. Tak nám to napište do komentíků. A než moje tady vzácná slušná paní maminka odejde. Já bych teda ještě chtěla, jo, jestli... Mě by zajímalo, že jsi byl měl ten podcast, jak dlouho ti vydrží tady ta tvoje persona slušná paní. Můžu já taky něco říct, nebo jste mě tady pozvali jenom Kašpara, zase mám jít domů. Já bych chtěla prostě vás jenom říct, že kdo stál za náma po tom, co skončil ten zápas a jak ten Taďo šel domů, tam mělo 250 lidí kameru a videa a já jsem z toho neviděla jedno jediné video. Já taky ne. Prosím vás, pošlete mi to, nebo to pošlete Taďochovi, nebo prostě Dedice, prostě někomu to pošlete, protože tam všichni běhali s kamerama, všichni něco točili a teď jediné, o čem se mluví, je jako Kotlár, jo, mě ten Kotlár tam jako vůbec nezajímá, ale kdybyste měli někdo to video, po tom, co skončil ten zápas, tak nám ho jenom pošlete, to je všechno. Ono natáčá nějaká kamera, já si myslím, že to natáčeli ti lidi z toho kleše, ale jakoby, že to akorát nevybrali, protože v ten moment už šli do zápasu někdo jiný. Jo, kámo, ale já jsem tam poskytovala minimálně 50 rozhovorů, z toho jsem viděla tak 2, furt mě tam permanentně někdo fotil, furt nějací fotografuje, pozička. Viděla jsem ty fotografie někde? Ne. Já ty tvoje, jo. Na tom, kde? Na bulvárech to je, na extra, na super.cz, VIP star. Tak mi někdo udělejte tu práci, uložte to, dejte to na úschovnu, pošlete mi to a to vezmu prostě. Víš, že jsem ti poslal tu fotku z toho nějakého bulváru a já ti nám že tam sluší. No. To já to prvně poslal Sise, bo já mám Sugar Days naproti Cisinka, ne, a jí to poslal ona. Jo, sluší to tam, já, tak se hlavně pochval. A ona mi poslala otázník. A já, co? A pak jsem dělal tam Cisinka a já, ježiš, sorry, to měl být Sugar Days, a jo, dobrý, sluší to. Tak jo, no tak jo, tak děkujeme, že jste se tady dneska ukázala. Děkujeme. A vy nám napište do komentíků, jak byste nazvali ten náš nový pořad. A o čem bude? Jestli teda bude jako jo, jestli bude. Já vám dvěma moc nevěřím upřímně teda. No, takže děcka, pokud máte nějaký výborný název pro náš pořad, tak nám dejte určitě vědět. A o čem ten pořad bude, se dozvíte, až bude. Protože ještě nevíme. My jsme tam byli v té backstage, v té šatně. Já jsem se tam povídal hlavně s těma úžasnýma rozhlaskávačkama, nebo třeba s Arturem, nebo s Máriem, ale byl jsem tam jako hlavně jako zavřený. Že většina těch jako lidí, co tam jako měli ty zápasy, tak se na to furt chodili koukat ven. Já jsem tam moc neměl zapotřebí na to, že mě bo mě to akorát jako znervozňovalo více, ale já to mám na kleši vždycky. Od prvního kleše, kdy já jsem byl vole na dvojce, tak kdykoliv slyším takovou tu hudbu, do čudového rohu, tak já vždycky mám pocit, že tam lezu já. Vždycky, ale to mi říkalo více lidí, i Roxana i takhle, že vždycky to mají úplně popky. Se toho jako, nevím, jestli to říkala zrovna Roxana, ale vím, že víc lidí mi říkal, že vždycky se to mě to přijde vždycky, že někdo vole, že na mě zasvítí reflektora, jdeš tam ty. Prostě takže já nevím, já jsem to vždycky takový úplně stresová situace, takže já jsem tam byl zavřenej.
Pak mi tam už dávali ty hovna kolem té ruce, ne, kolem těch ruk, že už do toho, do té klece. A celou tu dobu jsem měl jako v hlavě nějaký jako návaly, vole, jsem rozdýchával. Pak najednou půl hodiny před zápasem a v hlavě úplně klidamír. A já, ty vole, divný. To je až too good to be true, to se něco se že pomrdá bez tak. Dali mi ty rukavice a najednou mně se udělalo úplně jako, že jak já jsem celý den nežral a nepil, nebo kdykoliv jsem se napil, jsem chodil chcát, tak jsem byl strašně slabý fyzicky. A já, ty pičo, a Jana Mária, ty co mám dělat, mám se rychle nažrat, než tam půjdu, jakože já jsem cítil úplně, jakože mě bolela ruka, jen jsem jí zvedl. A Mário, ne, že už taká řád nemůžu, takže mi dá nějaký povzbuzovák. A já, ty co vytáhne, mi tady píchne, vole, nějaký úplně nářez. Mário vytáhl z kapsy třtinový cukr. tak jsem dostal 2 třtinové cukry a tak jsem je šprát šampione. A já, tak jo. Takže Mario mi tam střihl dva cukry do dušky, poplácal mě po rameni a já jsem šel. Takže děcka, já jsem se v té backstage, tak já už jsem se, že tak mi tam vyvolávají to mé jméno, tak jsem tam připravil ty schůdky, vezl jsem tam a jsem strašně happy, že jsem udělal si tam ten svůj nástup, bo mě to strašně jako tak vyčilovalo, že jsem byl jako v nějakým elementu, co jako znám, co dělám, co mě baví, viděl jsem, že ty lidi na to měli dobrou odezvu, chápeš, že by byl o dost víc vystresovaný, kdybych tam jakoby jen šel jak oni, že by tam prostě vylezl a prostě bych si rovnou pádil do té klece, že mě to tak jako uklidnilo. Pak teda tam stojím, dole, namazala mi tam vazelínou, aby to klouzalo a já ten nos pořádně namažete, paní. A pak mi tam něco říkal Mario do ucha, já vůbec nevím, já jsem vůbec nevnímal. Já jsem vylezl, plně jsem tam tancoval a pak jak už jsem šel rovně, tak já jsem viděl Rudě. Já jsem prostě šel ho zbít. Takže já jsem se furt bál, že to v sobě vůbec jako nebudu mít, ne, že budu hrozně v pohodě. A že pak třeba dostanu na piču, protože tam prostě budu jako chápeš, sranda. Ale jakože fakt ten moment, kdy jsem věděl, že jde do tuého, tak já jsem dělal, že survivor mode. Jakože prostě teď nebo nikdy. Tak jsem tam vlezl do té klece, nevím, co se děje, ty vole, stojím tam, čumím, něco mi tam říká ten trenér, ten rozhodčí. A jdeme se teda být. Tak jsme se tam nějak robili. Já si z toho moc nepamatuju, pamatuju se jako nějaký, jako, ale jakože to byl jako takový fever dream, to jsi prostě úplně v jiným jako stavu mentálním, než jako při čímkoliv, jako cokoliv jiného v mém životě, co jsem dělal, tak nepopsat tomuhle, to byl takový úplně jiný jako pocit. Protože jako víš co, třeba kdyby tam šel jako s Krištofem se pobít, jakože haha sranda, víš co, tam byli takový ti, co tam jako pláci, haha sranda, kámoši, jdeme se tady zbít, jdeme se něco ukázat, ale s tím zmrdem to prostě bylo jakože boj na život a na smrt, vlastně jakože já jsem byl úplně ty teďka on sám otočil, jsem ty jeho hnusný záda, vole, jsem tam nějakou tou reklamou, já ty mu zbiju ty záda, já jsem dělal úplně nervy, vole, na něj. A bijeme se tam 5 sekund, dostal tam po hlavě a zmrdal mě ten trenér, že ho nemám jebat do zátylku. Já bych ho nejebal do zátylku, kdyby se mi tam neotáčel zády, tak jako chápeš, že jdu proti němu, dal jsem mu tam 3 rány a pak mu se začal otáčet. Tak jako of course, když už ta ruka letěla, a on se mezi ním otáčí, tak asi mu tam jako napálí se, co mě dělala já. Stop, ježiši lidi, zátylek, ne. Víš co prostě, takže vole, tam jsem dostal zjebat začátku. Pak se tam nějak bijem, pak jsem tam nějak narazil zdi, vole. Paráda, ty vole. A pak najednou se nic nedělo, ne? Prostě on byl v rohu, stal tam s ním ten rozhodčí a nic se nedělo. A já, co je? Já byl úplně KO, ne? Jo. A já, ty píče, co je, jako co teď? Teďka se otevřela ta kles a nikdo tam furt ale nešel a já na Mária, vodu, dej mi kurva vodu, bo já myslel, že je poločas. Já myslel, že je poločas a já, pičo, je ten Mario normální, protože Mario furt, jo, budeme tam stát, budeme připraveni na ten chápeš, jako že tam naleze. A Mario tam stojí, vole, metr a mává mi úplně nadšeně a já, vodu! A furt voda nepřišla a já, pičo, já jsem myslel, že to je nějaký setup, že třeba podplatili Mária, ať mi nepomůže, ne? A já úplně jsou normální. Teďka tam naběhly ty moje rozeskávačky a já, tak to je káru zbít oni. Já jsem, víš co, na klešení nevíš, já jsem normálně myslel, že speaker řekl má ten typkám, že běžte ho tam zbít. Já jsem normálně myslel, že to je, víš co, tam nikdy nevíš, vole. Protože já jsem vůbec nevěděl, co se děje. Pak teda řekl jsem, že jsem nějak vyhrál, to jsem tam zatancoval. A šel jsem do piče, pak jsem byl velice emocionální, jsem tam objímal se všema, vole, s maminkou, dost milý to bylo. Já jsem byl hrozně happy, že už je to za mnou, že mám klid. Já mám hodně věcí, co bych chtěla říct, já normálně mám celý příběh.
Já čekám, až odpovíš tady. Takže potom jsem byl nadšen, že jsem vyhrál, vypíčoval jsem tam celou tu halu. Jo a prosím vás, já jsem teďka v nějakém rozhovoru s Prokopem řekl, že tam všichni mají IQ 50, že jsou ti lidi úplně debilní povl. Třeba 30 holek mi napsalo, my tam šli kvůli tebe a ty nás takhle urazíš. Tak logicky to asi není na tebe mařeno. Jakože chápeš, jako... Pokud nejsi součást toho problému, tak nemluvím o tobě, já mluvím o tady těch, když řeknu všichni, tak nemyslím všechny, já myslím ty debílky, co mají IQ 50, co přijedou někde vole ze Šumperku, vole z Opavy, vole z Horní Dolní, vole s celou jejich rodinou, koupí si popcorn a jdou si tam zabučet na lidi. Tak to jsou za mě, nebo i nejen bučet, to prostě i kdyby prostě mě přijde, že to fakt tam jako sorry not sorry, ale tak 60% té haly jsou prostě negramotní hlupáci. No tak samozřejmě, protože lidi zase jdou tady ty věci, no tak jako... No, takže jakože já na Clash chodím, protože je to Clash, ale jakože nešel bych tam někdy jakože já nejdu na Clash se podívat na zápas, já se tam jdu prostě podívat, co se děje za show, prostě já to beru jako show, takže víš co úplně milujeme, potom stali nějaký typci, no vole, to si, ty jsi vůbec nevyhrál, to kdybys šel proti někomu normálnímu zápasníkovi. Teď řekli jsem vyhrál, pán rozhodčí, tak jsem vyhrál, konec, tečka. Já jsem nikde nemachroval, že jsem nějaký dračí bojovník, co má vole tady vole nějakou taktiku vole mistra Sifu. Já prostě jsem přišel vole pobít, vole, že jsem neříkám, že to napřed byl nějaký vole výkon roku, prostě jsem vyhrál. Vydal jsem výkon roku vole na mojí nástupovce a jsem spokojen. A tady moje zápasnická éra skončila, takže nějaký vole 18letý týpci, co mají vole 16 000 followerů na TikToku, tak můžete s vašima výzvama přestat, protože vás mrdám, s nikým vole se být nejdu, konec, tečka. Tohle bylo mezi námi, budu s námi. S nikým jiným se brát nebudu. Tečka, hotovo, vole. Jestli se někoho zbít, Homolek rád půjde. Homolek ví, že to je jediná věc, kde vole mu dali nějaký cloud, tak vole ten by tam byl nejradši vole teďka v každém kleši. Cloud. Neposlouchej, tak Homolek z toho měl cloud. On životě nezažil takový cloud, ale víš, co je šílený? Že o něm nenabilo nic. No, že jako, víš že co? já jsem se na to reálně dívala, jakože jasně on má cloud, že o něm se jako baví, ale nikdo o něj zájem nemá. On před zápasem měl 15 000 followerů a má 15 000 followerů. Jemu ani 1000, kámo, já jsem tam jenom byla se na tebe podívat, podpořit tě a nabilo 10 000 followerů. A Holomek, který to vzal jako, že se tam jde být a jo, prostě celebrita, tak úplně flop. On začal jako flop a skončil jako flop a to jsme říkali od začátku a přesně naše predikce takhle dopadla. Absolutně. Počkej, sorry. Já nejsem zvyklý deka moc, vole. No, takže, děcka, jo, teďka to ještě bych tady chtěla, když už tady mám takovýhle prostor, tenhle díl bude velmi sledovaný. Byla jsem ve čtvrtek diagnostikovaná s ADD, což jakoby, není to ADHD, takže určitě nějaká napíše, ty celou dobu říkáš, že máš ADHD a máš jenom ADD, tak jakoby je to skoro to stejná nemoc, až na to, že nejsem teda hyperaktivní podle paní psychiatričky. Každopádně mluvila jsem o tom několikrát, cože? No za to musíš uznat ty, že hyperaktivní fakt nejsi. No tak, já Jsi nejsem spíš underaktivní. vůbec, no. Každopádně já jsem teda o tom mluvila jako už předtím, že jako asi mám teda ADHD a všude jsem dostala že se nemám sama sebe diagnostikovat a p***y, takže byla jsem diagnostikovaná, dostala jsem teda meds, dostala jsem normálně předepsané prostě prášky na to, aby prostě jsem se jako, chápeš, abych si dala tady tu svoji poruchu dohromady, do toho mě ještě diagnostikovali s úzkostnou poruchou, což já úzkosti mám anxiety obecně, mám úzkostné záchvaty, mám vole social anxiety, prostě nedávám davy lidí, takže já jsem dostala ještě prášky, žrala jsem mi vole 2 dny a jako už ten první den byl jako extrém, jakože ona mi ta psychiatrička řekla, že prostě první týden to většina lidí vzdá, protože máš úplně nejhorší prostě jako stavy, že za prvé máš všechny side effects, jako prostě návaly, horka, prostě vole, prostě úzkosti a já jsem si dala první den prášek ve čtvrtek, zhroutila jsem se. Dala jsem si ho v pátek u Krištofa, vole, že jsem se tam úplně zasypala. My se díváme na seriál, já z ničeho nic se zvednu, teď úplně, vole, černo před očima, začnu z ničeho nic dýchat a z ničeho nic brečím. Úplně jsem se sesypala, takže já ještě, vole, tady, vole, za prvé vidím 2000 lidí, za druhé, teďka jsem na nových práškách, které mě úplně rozhodili, vole. Takže já úplně v hovnech, teď tam vidím 2000 lidí a já úplně do proderu, vole. Co? 1000. No tak před tou arénou ještě nebyli všichni. Aha. No, takže vidím tam před tou arénou ty lidi a teď já úplně do já tam jako prudím davem. Teď hlavně vidím... Jo, ty jsi volala, jestli je tam VIP vchod. Jo, a sorry, jo. já vím, že to nemyslela zle, ale to byl třeba už 20. člověk a já dělaj si píču. No, musíme uznat, že já jsem jedna z těch, co by ho fakt potřeboval ten VIP vchod, bo já jsem asi fakt ráda, že tam byli hlavně jako straight borci, kteří se jako bavili mezi sebou a řešili, jestli zápasy tam budou a holek tam moc nebylo. Ale kdyby to bylo jako dav holek,
Já bych neprošla, protože oni by se všichni přišli po fotku a ty jsi krásný voníš, jako já z toho hrozně vážím, ale já jsem byla úplně ve sračkách, vole. A já nepiju, we all know that. Měla bych pít na ty nové prášky? Určitě ne. Ale víte co? Mně to bylo úplně mně to bylo fakt úplně, vole, u hajzlu, jestli mě to zabije. Já jsem byla jako, jestli já tady mám tento večer přežít, tak já musím být totálně ožralá na hovna prostě. Takže jsme šli do toho VIP baru a zjistili jsme, že tam dávají prostě jakoby drinky, jakože, ne že míchané drinky nebo pití jako soft drinks, ale že ti nalijou jenom jako panáky třeba, ne? Takže já jsem si standardně chodila pro kelímek, do kterého mi dali led, tam mi dali vodku a já jsem se dopouštěla jmenovou limonádou. A bylo to velmi chutné, takže já jsem jich vypila možná 15, možná 20, do toho jsme si možná dali nějaké ty jiné srandy, no a prostě jsem byla fakt najebaná, jakože fakt jsem byla úplně ožralá. Jakože ke konci, prostě potom za mnou, v průběhu celého toho večera, za mnou chodili furt všichni jako Denny, rozhovor, já jsem tam dala asi 50 různých rozhovorů, jako fakt stránkám, které ani já nevím, co jsou, jakože prostě víš co, úplně všem, prostě všem. Takže jsem tam furt poskytovala nějaké rozhovory a do toho jsem se furt najebávala, prostě já jsem chodila drink za drinkem, prostě fakt jsem tam poslala Michala, potom jsem tam poslala Martina, vole, všichni mi tam nosili furt pití, já jsem furt pila prostě, pak vole jsem jako byla už jako ve stresu, protože už se blížil vole přístup Tadáše, teď najednou Martin nikde, vole, Štěpán nikde, teď já úplně do píči, co budu dělat, ne? Tak já ještě je tady Krištof, tak já píšu Krištofovi, Krištofe, kde jsi? Potom Tadáš samozřejmě, jo, Tadášův zápas, nástup, teď já z plných plic, já mám video, já jsi ho neviděl, jo, ale jak byl ten nástup, já jsem tam, hej, ti lidi vůbec nechápali, kde jsem se stihla naučit ty lyrics tak perfektně, chápeš, bo oni to slyšeli poprvé, ale já jsem to slyšela milionkrát a když mi to Tadáš poslal tu písničku, tak já jsem za všema chodila jako úplně pyšná máma a já, dívej, co udělal, to je fakt dobré, že? Já jsem to pouštěla Denise, Milanovi, Sinajovi, úplně všem a pak jsem jako, to fakt zabil, že? To bude fakt dobrý, to bude úplně, to úplně zabije prostě, ve všech těch rozhovorech úplně toto, takže když nám začalo hrát, tak já jsem piči to řevala úplně plných plic. Oni to pustili dvakrát, tak je úplně druhé kolo, jasně. Ten jeho nástup, viděla z toho týpka jako tam. Jo. A ten týp mi dával to, ten jsem tam plácal. Jsem šel, jsem si plácal. A hlavně si za příkladovou písničku trapnou. No hlavně on je totálně homofobik, Azealia Banks. My se tam pojím bude bučej. A Martin byl úplně na hovna a on a já, ne. A on, jako bů a já, ano bů. Protože on prostě byl tak nachsaný, že nevěděl, že má dělat bů a ne juchu. No, takže nás tu prostě jakože nikdy nikdo už takového nic nepředvede, prostě co si budem. No ale potom začal volet ten zápas. A jako, za prvé, já vůbec nevím, jak jsou ty pravidla. Já taky nevím, ne, co. já tam vlezu Takže, a já, tak co teď ne, lidi? asi, takže ty Víš, co mě podle úplně bavilo? No. Dívej jo, já jsem fakt na ty tréninky chodil poctivě, Mario může potvrdit, ty tréninky mi šly a já fakt na těch tréninkách jsem měl fajn, fakt jako na mě, fakt decent job, jakože fakt jsem si kill ten ksicht, vždycky jsem měl doleva, doprava, ale jak jsem vlezl do TT a mě tak tam... to bylo instinktivně, Prostě a mě furt Mario říká jaký taktiky, můj táta furt nějakou taktiku. Já tam vlezl a já hovno taktika, já ti jdu prostě zbyt. Takže já jsem se ani nekryl ksicht píču, co jsem měl, vole. Pak jakože musí nechat Danovi, tak 2 rány mi jako jebl. A já furt, ty mě se nic nestane, já si budu ten ksicht klít dobře. Já si ani nespomněl jednou, že by si měl nějaký a furt, já viděl úplně rudě, vole, to bylo crazy. Ale fakt ty nervy, vole, já jsem se fakt bála, být ten prostě nedal nějak třeba po nose nebo něco. Jakože jasně, on si furt vytahuje ramena a říká, že ti zničí nos, ale co kdyby ti fakt prostě umrdl nos, vole, a budeš mít nos roztříštěný. Žádná afterka nebude, vole, jedeme do perfektu, víš co prostě jako. Jedeme do perfektu. My jsme tam fakt všichni jako báli, jakože fakt Štěpán, Martin, my jsme tam fakt všichni byli v aktivním strachu, že ti rozbije nos. Já jsem se o ten nos furt vůbec nebál, však já se umím krýt, však tím jde. A pak vole tam. Každopádně to vyhrál, takže to bylo fantastické, oslavné prostě a pak jsme se seklece a to až mi to jako došlo, jak jsem tam objímal s tou mámou, ne, tak já úplně plná emoce, jsem tam úplně rozbrečela úplně a všichni nebreč a já, to jsou slzy štěstí. No a potom jsem byla jako, tak a jde se slavit lidičky, tak a jde se slavit. A teďka, že teda se dá tu after. Každopádně já jsem řekl, že se půjdu určitě domů jako převlít, to sprchovat, lebo se smrděla jak vole bolavá noha. Tak jsme jeli ke mně domů. Já, Sebo, Šikl, Roxy a Ellen, moje sestřenice, která mě spala, jsme jeli ke mně domů. Přijdeme tam, Roxana našla nějakou tulovou kočku. Nutně ji musela zachránit a já ani nemůžeš zachraňovat každou kočku, co potkáš na ulici. Takže ta zůstala dole, zachraňovala kočku, my jsme jeli nahoru ke mně do bytu. Nějak jsme se osprchovali
Elena, jelikož měla podpatky, tak půl kleše ožrala, chodila bez bot. Měla černé nohy a ona půjde do mojí načechrané voňové postele a lehne si tam, dá tam takhle ty nožky a leží tam. A já si kurva normální mám zbyt ještě tebe. Tak se mi tam úplně vyhrotil, že ještě dosáhne po papuli ona. A Elena se šla o mý nohy a Elena, že zůstane doma, že je unavená. A já OK. My jsme teda, že jedeme na tu afterku a afterka byla v nebi. Jenže já jsem byl úplně vyšťavený, já jsem jako chtěl být ještě s kamarádama, nechtěl jsem jít ještě spát. Ale věděl jsem, že vole v nebi mě tam budou otravovat nějaký randomáci, vole co budou chtít fotku a takovýhle, víš co prostě. Tak jsme jeli do Groovu, přijedeme do Groovu a můj oblíbený roztomilý stav v Groovu mi řekl, že mám drinky zdarma. Jelikož jsem vyhrál, dal jsem si 2 Coca-Coly a panák Frangeliku, aby se neřeklo, že jsem domů, bo jsem byl úplně mrtvej. No takže to, jeli jsme ke mně domů, ne? Já, Krištof, Štěpán, Martin, že se jdeme jako nějak převléct a jdeme na tu afterku teda. A teďka, vole, pičo, Martin ožralý, Štěpán ožralý, já ožralá, vole, já jim dám za úkol, vole, ať vytáhnou klíče z kabelky, bo já toho nejsem schopná. Dám to tomu jedinému střízlivému člověkovi a ti kokoti tam před barákem, vole, šustí s tou kabelkou, vole, nemůžou to vytáhnout. Po cestě, vole, po schodech vypadne, vole, štětec, peníze, vole, tady se rozbil, pičo, Charlotte Tilbury pudr, vole, za pičo 40 liber do piče, takže doufám, že mi to Martin pošle, vole, bo on všude vyspal moji kabelku, tam 2000, tam 2000, tam 10 liber a já, prosím. No, tak to já už jsem měl, vole, už půlnoc, vole, 3 hodiny předtím, ty vole. Já se dostala domů v 7 ráno, no. Já jsem ale rád, že jsem nakonec nekalil, já jsem rád, že jsem se probil takový fresh a funky a že mi nebylo na umření. Celkem upřímně. A hodlám se skalit až na Sugar Bombexu. Kde dětská by the way je asi posledních 90 lístků, takže být váma, tak pokud nemáte lístky, tak ho ještě koupím. Takže Takže tak dětská, takhle probíhal Clash of the Stars 5, jsem velice zavý na 6, už ani bojovat z nás nebude, takže to bude určitě záživnější pro náš party život. Děkuji všem za podporu, děkuji všem fanouškům, kamarádům, besties z rodině, jste skvělí, úžasný. Běžte si pustit moji novou songu, která jestli se na Hero Hero, tak zrovna vyjde teďka o půlnoci a pokud se koukáte v neděli, tak už je dávno venku, takže si běžte pustit. A vidíme se v další epizody, buzrantum zdar a pa. Teď ten stoner se ve mně probudil a já. Tak hulení říkáš? Že mi hrozně gratuluje. A pak si tam piču sfotí nějakého twinka na Close Friends. Skončil jsi. Předtím než budeš vykládat, že mě zažaluješ, zjistí si, jestli mě vůbec máš za to žalovat, protože nemáš ty pičusku. Ale oni fakt jako confidently tam budou pičo říkat, jaký dá káočko v první kole, vole, jak pičo nesu knihu podle obalu, protože ona Hance rozbije držku. A potom udělá přesný opak. Já jsem teda vůbec nevěděla, co Clash of the Stars je. To co bylo horší, porod nebo Clash? Já vím, že všichni si myslí, že tě vyvrhlo peklo. Dojdeme a volá mi ten speaker, že kde teda jsem a jdu ke kleci, že si pro mě přijde ten Polák. Teď se podívám a tam je stage, kde mluví speaker Jira a já. Hold on. Takže já půjdu na pódium do tady té arény před všechny tady tyhle ty lidi, což já beru nové prášky, já jsem úplně v prdeli, já se tam zhroutím, já prostě to nedám, jestli tam někdo něco na mě zařve, já se sesypu a on. Ne, to dáš, pojď, se nějak minule. Hej, vždycky když Datel a Bára jsou u stolu, to dopadne blbě. Jo, já v se před Datlem a před Bárou schovávala, bo oni byli strašně ožralí a furt nosili panáky. Já jsem začala utíkat do VIPčka, aby mě neviděli, prostě schovala jsem se tam. Takže, my jdeme po těch schodů do toho nebe a teď je tam týpek. První můj všechno. První týpek, s kterým jsem se líbala, první týpek, kterému jsem sakla péro. Podívám se a Denisa vole v pyžamu, dudou na hlavě, bačkory a takhle si pádí po té náplavce a to si dělá prdel. Já jsem jim nakecala, že jedu za nima do toho jejich hotelu, protože už jsme se jako nevlezli do auta. Tak já, že jo, já si objednám Uber, já jedu za vama, jela jsem domů.